Já než jsem šla do té práce, já jsem uprala, uvařila, ještě když jsem měla toho velebného pána, ano. Já jsem uvařila oběd, já jsem poprala prádlo, pověšila do mna a u půlčtvrtý jsme s manželem jezdili do té práce. Tak brzo. A ještě předtím jste třeba stávala a chystala věci. No všechno jsem... Kolik jste pak stávala třeba? No, tože jakdy někdy jsem až 2 hodiny spala někdy jenom. No a když jste pak přišla z práce, tak zase jste si nemohla neodpočinout, že zase už děcka byly doma, ne? Jsem si lehnout, musela jsem zase jít honem uvařit děcko, oprat, ožehlit, nachystat ty zase na druhý den. A opravdu... No a když by teďka někdo se vás zeptal, je dobré mít tolik dětí, 6 dětí, co je, by... Je. Já bych nedala ani jedno prý, jak dneska je to... Ano, to je smutné. Vlastně já říkám, možná. Dneska je to nejsou matky, to ano. Jsou... Ne každý ví, co jich to čeká, tak nasavdává, když nechce to děcko. A bez dětí, ne, já jsem ráda, že jsem jich měla 6. Opravdu jsem ráda. Skutečně, že jsem jich vychovala s pomocí Boží, jak se říká. A opravdu jsem měla. Já říkám, to mě všechno velmi pan Šuranek pomáhají, ještě dneska jste ho nebe. Pořádně k tomu ještě vedu, abych to všechno. Já jsem ráda, opravdu jsem ráda. To skutečně. Takže vlastně, až pak jste šla do toho důchodu, tak pak už to bylo lehčí, jako ne, už přece nám trošku jste si, mohla jste si trochu odpočinout, pořád to byl zápřah. Ale to byl pořád jsem měla co dělat, pořád jsem měla. Jistě, při 6 dětech, co dělat, to je skutečně. A my máme 3 děti a vím, jak je to náročné, ano, že, krásné, ale no, zároveň že, náročné. Ano, opravdu je, já říkám, já vždycky říkám, ne, a jí, mám 15 vnuků, 13 pravnuků. A když to jsem všechno zvěděl, já ožiju, já jsem zdravější, když ty děti jsou tady. Já to všechno vezmu, já jsem tak ráda, když ty děti jsou tady. Ano. Já to mám takovou radost. Takže to vlastně je i vaše největší radost, že? Když bych to zhrnul, ano, životní, vlastně, ano, ty děti, pravnuci a tady tohle všechno. Takové, to je to tak.